Klidně si můžete pak také rozesadit, abyste na to hezky viděli. Takže milé děti, my se dozvíme teďka příběh o tom, jak vznikl život na naší planetě. A vy nám ten svůj příběh, který jste si sami zvolili, možná případně vymysleli, tak nám ho představíte. Ve formě takového komiksového příběhu. Jdeme na to. Vznik života. Život na Zemi vznikl asi před 3,5 miliardy lety. Z anorganických látek se, aby se... Vznikaly první nedokonalé buňky, vznik života. Život byl stvořen Bohem a je už hotový. Teorie vzniku života díky mimozemšťanům. Byl jednou jeden mimozemšťan, který vytvořil Slunce. Poté přivítil dalších 8 mimozemšťanů a ti stvořili 8 planet Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Na Zemi poté vytvořil jeden z mimozemšťanů Boha, který vytvořil přírodu. Tady vytvořil stromy, tady vytvořil zvířata a tady vytvořil lidi. Jak vznik život z vesmíra na Zemi? Když stvořila se Země, byla horka. Na Zemi spadlo spoustu komet, ochladla. Když byla Země pokryta vodou, tak vznikl první život heterotrof. To je první buňka. Na to. Stvoření života Bohem. Před 15 miliardami let byl Bůh, který se rozhodl, že vytvoří inteligentní život. Pro člověka potřeboval vytvořit nějaké místo. Vytvořil 8 planet. Merkur, Venuši, Zemi, Mars, Jupiter, Saturn, Neptun, Uran. Člověka umístil na Zemi. Postupem času se rozhodl, že člověku udělá i další věci, jako stromy, živočichy. Postupně se lidi vyvinuli do inteligentnějších form. A jak můžeš s mikinou NASA vyprávět o stvoření Bohem? Bůh vytvořil vesmír. To je pravda. Teorie o vzniku života. Život vznikl přibližně před 3,5 miliardami let. První buňka byla, byly nejdřív anorganický organizm, potom organický, potom vznikla první buňka, potom heterof a autotrof. Stvoření života uznávají věřící lidé. Život byl stvořen Bohem. Je už hotový. Nevyvíjí se. Různá náboženství mají různé bohy a různý popis vzniku života. Lidé věří, že život byl přinesen z vesmíru. Samoplození. Život vznikl z neživého prostředí. Ryby vznikly z vody, ptáci z nebe, žížaly z hlíny. Biologická evoluce. V roce 1859 Charles Darwin. Biologická evoluce je dlouhodobý a samovolný proces. Charles Darwin vydal tuhle knížku a... Toto je o vzniku života samosplození. Je to o planetě Zemi, která vznikla ve vesmíru a postupně si všímá, že se jakoby na ní vyvíjejí různí živočichové a v polovině toho příběhu objeví člověka, ale neví, jak ho má pojmenovat, tak svolá všechny jakoby živočichy, který poznal a který na ní teprve vznikly. Společně se domluví na tom, jak se ten člověk bude jmenovat. Ty řekneš, že vznikly, ale nás zajímá to, jak vznikly právě. No, vznikly, třeba ryba vznikla z vody, žížala z hlíny. Teorie velkého třesku. Před 15 miliardami let vzniklo velké explozi. Teď to tak hlavila nějaká velká energie a něco do ní nabouralo a udělalo to velký boom. Postupem času se částičky malé, jaké byly z vesmírného prachu, se začaly spojovat. A vytvořili nejdřív Slunce a pak Zemi. Byla rozhřavená a do té rozhřavené Země nabourala malá, mladá planeta Thea, která vytvořila měsíc. A pak na tu Zemi začaly padat komety s vodou. No. A podle nás v té vodě bylo taky nějaké DNA, jaký postupem času z nich vznikla buňka a
ta už se pak vyvíjela do dnešní doby. Takže v prvním rámečku sedí Bůh na gauči, kouká se na televizi a říká si, co kdyby takhle zkusil vytvořit nějakou jako kuličku na hraní. Šáhá krabici s kuličkami a snaží se vylovit modrou. Vytáhne zelenou a tak to zkusí znovu a vytáhne modrou. A říká si, co kdyby to zkusil spojit. A jak to spojí, celý to tady vybouchne. Obrovská asi dvoumetrová koule, která neměla vzniknout a je to jakoby nepovedený pokus. A tady dává k ostatním nepovedeným koulím. A tady už je náhled do na tu kouli zblízka. Takže to je života o samospoznání. Na první obrázku je věc, jsme pod vodou a je tam pod vodou vzniká vír. Na druhém obrázku už se mnohem zvětšil, v ní vznikla ryba. Co tu dělám, kdo jsem a co jsem? Tady už je hlína v pořádně a vevnitř už se taky dělá v pořádný vír, ale je větší a najednou se z ní stane žížela. Lomka, ahoj! Jsem do nebe. Nebej se dělá opět vír, zatím je malej, ale v druhém obrázku už se mnohem zvětšil a tady už je z něj tak, jsou na zem. Tady už máme úplně největší vír ze všech a tady stává se z něj. Tu už je vidět, že je větší než všechny ostatní a na dalším obrázku se z nich, na obrázku z číslo 15 se z něj stane člověk. Very good. Na naše vzdělání je odmítlu života. Jednoho krásného dne si Bůh řekl, je to tu strašně prázdné. Vykouzel tajemnou magickou slepičku. Slepička vytvořila dvě magické vajíčka. Poté se z vajíček vytvořily dvě lidi. Bůh řekl, ty budeš Adam a ty budeš Eva. To už je současnost a že tady to je škola a že si tam pak dořekl vlastně tomu dítěti, jak vznikl život. Takže teorie vzniku života. První teorie vzniku života je stvořený Bohem. No, tuto teorii uctívali věřící lidé. Věřili, že Bůh stvořil vesmír a celou naší existenci a Zemi a planety. První lidé na Zemi byli Adam a Eva. Že se vyvíjí jenom člověkové, že jsou inteligentní víc a víc, ale svět se nějak nemění. Mezitím jinde na světě se uctívali jiní bohové, ale ne Ježíš Kristus. Stvoření, teda druhá teorie je stvoření z vesmíru. Lidé věří, že náš pozemský život stvořili mimozemšťané. Samoplození, třetí teorie. V této teorii se myslí, že život vznikl odtamtud, odkud my si myslíme, že pochází. Například ryby z vody, žížaly z hlíny, lesní zvířata z lesa, anebo ptáci z nebe. Čtvrtá evoluce, biologická evoluce. Jo, čtvrtá teorie, biologická evoluce. V této teorii lidé věří, že člověk se vyvinul postupně po statisíce lidí. Objevitel byl Charles Darwin, byl také vědec Alfred Russel Wallace. Dobrý den. Moje se jméno Timur, já jsem vám řeknu, jak se vznikl život. Moje se teorie o tom, to byl se vulkán i on se myslel lidi, myslel opice. Vznik života udalo se vidět meteorita, jaký se upadl. Teorie vzniku života. Vulkán se bouchnul. Počalo se lava se lice a život se mal se pomazat.